Vážený pane Liško, dostavte se na přeočkování proti tetanu. S přáním dobrého zdraví, mvdr, bože těch karafiát. Jaký mvdr snad mudrné? Tak, a protože mi přišla pozvánka na přeočkování, budu tenhle díl neskreslené vědy věnovat vakcínám. Těm klasickým, ale i těm moderním. Očkování neboli vakcinace se jeví jako výdobytek posledních desetiletí, ale ono už je známé bez mála tisíc let. Například ve Staré Číně se jako takového primitivního očkování před pravými neštovicemi používalo v bodnutí hnisu z nemocného člověka pod kůži zdravého člověka. Ty jo, no, no fuj, bl, že jo? druhý způsob používal stroubky z těla nemocných. Celý stroupek se usušil a zdraví jedinci ho poté vdechovali nosem. Udělali lajnu a bylo. Tyjo, další fůjtaj byl. Ale v té době celkem efektivní. Pokud teda léčitel trefil správně dávku stroubků. Nicméně použití této metody je bezpečně doloženo až ze 17. století, kdy se jí z osmanské říše do Evropy pokusila rozšířit manželka anglického vyslance Mary Wortley Montagu. Přestože tato metoda imunizace měla prokazatelné účinky, představovala velké nebezpečí nejen pro samotného pacienta, ale také pro jeho okolí, neboť pacient byl po celou dobu infekční a mohl nemoc dál šířit. Metodu dotáhl k dokonalosti až britský lékař Edward Jenner. No sláva, tak už snad vynechá ty strupy. Tak tedy, Jenner vypozoroval, že lidé, kteří prodělali kravské neštovice, tudíž formu neštovic s podstatně mírnějším průběhem, jsou imunní proti těm lidským. A tak začal k očkování používat místo strupů z neštovic lidských, strupy z neštovic kravských. Tak jsme zase tam, kde jsme byli. Fuj, taj, Jenner tuto metodu nazval vakcinace podle latinského slova vaka. Česky kráva. Takže, takže vakcinace neboli očkování je vlastně takové okravnutí. A jak vlastně taková vakcína funguje? Ještě musím předeslat, že mám na mysli kvalitní vakcínu, která musí být účinná a zdraví neškodná. Vakcinace je lékařský zákrok, při kterém je zdravý organismus záměrně vystaven účinkům méně nebezpečných infekčních mikrobů, které vyvolávají řadu závažných onemocnění. Imunitní systém se naučí jisté části těchto mikrobů rozpoznávat a zároveň si připraví do zásoby vlastní prostředky pro boj s nimi. Takto vytrénovaný organismus pak při setkání se skutečným onemocněním okamžitě zahájí potřebné imunitní reakce. Vakcína obsahuje dvě složky: antigen a adjuvancia. Antigenem může být například virus nebo bakterie oslabené nebo usmrcené po případě jejich části, které způsobují onemocnění. Jejich společným znakem je to, že jsou schopny nabudit imunitní systém v těle, aniž by vyvolali samotnou nemoc. Aduancia jsou pomocné látky, například hlinité sloučeniny, olejové emulze nebo toxoidy, které zvyšují imunitní reakci na podaný antigen. Oslabená vakcína, tedy atenuovaná, obsahuje, jak jsme si již řekli, živé patogeny, ovšem v takové formě, ve které již nejsou schopné vyvolat onemocnění. Po očkování obvykle proběhne jen mírná infekce, která ale připraví imunitní systém na budoucí setkání s přirozeným patogenem. Chemicky či biologicky oslabené patogeny se používají ve vakcínách proti spalničkám, zarděnkám, planým neštovicím, příušnicím, ale i chřipce nebo tuberkulóze. Usmrcená vakcína, neboli inaktivovaná, jak jsme si již také řekli, obsahuje mrtvý patogen. Viry a bakterie se pěstují v laboratoři, pak se tepelně nebo chemicky usmrtí a stanou se součástí očkovací látky. Inaktivovanými vakcínami se očkuje například proti černému kašli, moru, břišnímu tyfu, ale i chřipce nebo v steklině. Inaktivované vakcíny jsou sice bezpečnější, ale pelickým organismem přijímány než atenuované, avšak imunitní reakce těla na živý, atenuovaný patogen bude přeci jen bouřlivější než reakce na ten mrtvý. Na druhou stranu, u atenuované vakcíny obvykle stačí jen jedna dávka k vyvolání dostatečné odpovědi k útoku. U inaktivované vakcíny je nutné opakované podání prvním lékařem, který dokázal laboratorně připravit profilaxní vakcínu proti nějaké chorobě ze samotného původce choroby, byl Louis Pasteur, otec očkování a zakladatel imunologie a mikrobiologie. Definoval základy teorie imunizace a vypracoval obecné postupy pro přípravu vakcín. A v roce 1885 vyvinul vakcínu proti vsteklině. A teď se vrátíme k druhé důležité složce moderních vakcín, k adjuvancím. Pomocným látkám, zesilující imunitní reakci na podaný antigen. Vakcíny, zejména pak ty inaktivované, složené pouze z fragmentů usmrcených antigenů, takzvané subjednotkové vakcíny, by bez těchto pomocných látek nebyly dostatečně účinné. Problémem je, že běžná adjuvancia mají také nežádoucí účinky, jako jsou vyšší toxicita, horší rozpustnost nebo vyvolávání zánětlivých reakcí. Vědci si proto řekli, že by bylo fajn připravit vakcínu využívající bezpečnostních výhod inaktivovaných subjednotkových antigenů, ovšem posílenou novými typy vysoce účinných syntetických adjuvancí a skonstruovat tak novou generaci bezpečných a účinných vakcín. Mezinárodní vědecký tým českých, britských a amerických expertů využil k přípravě takových vakcín polymerů. V laboratořích Ústavu makromolekulární chemie Akademie věd České republiky vyvinul vodorozpustný biokompatibilní polymérní nosič, na který chemicky navázali obě části vakcíny, subjednotkový antigen i adjuvancium. Antigenům Dodali tyto polymery vyšší schopnost interagovat s buňkami imunitního systému a adjuvancím zajistili lepší rozpustnost a nižší toxicitu. Kromě toho se polymerní vakcíny vyznačovaly prodlouženou dobou, po kterou vydrželi v těle cirkulovat, což vedlo k trvalejší a efektivnější stimulaci imunitního systému. Ukazuje se, že tyto polymerní vakcíny lze využít i k léčbě onkologických onemocnění. Cílem tohoto přístupu je přesvědčit buňky imunitního systému, aby sami zničili zhoubné nádorové bujení. U nádorů je totiž ten průšvih, že tělo nepozná, že nádor není fajn, protože vzniká mutací vlastních buněk. Není tedy pro imunitní systém ničím cizím a organismus se tedy sám proti sobě nebrání. Přesto nádorové buňky vykazují jisté strukturní odlišnosti, které jsou imunitním systémem rozpoznány. Snahou vědců je tedy vytrénovat imunitní systém pomocí nádorových antigenů k rozpoznávání těchto změn a naučit bílé krvinky, že nádor je nepřítel a že je s ním třeba bojovat a porazit ho. Věda a její postupy jsou neustále v pohybu. I kdyby výsledky nesplnily veškeré původní předpoklady, Věříme, že pomůžou dalším generacím vědců ve vývoji nových, vysoce účinných a bezpečných vakcín pro léčbu mnoha typů infekčních, ale i nádorových onemocnění. Tak a já se přátelé loučím a běžím na přeočkování. A nemám žádné obavy a nebojím se. A nebudu ani vyžadovat obrázek. A běží liška k lékaři, tam tetanu zavaří, už tam bude jo jo, jo. Ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow, oh, ow. Oh.